vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Kouzla a čáry jsou nebezpečná věc. Jen druidové, mocní kaličtí kouzelníci s nimi uměli zacházet. Slavotný druide, pomoz, jak mám získat srdce své milované? Máš dary? Zeptám se v dubovém háji. Na nic tady nesahej. Zkusej meri, zkusej meri. Vlny se vlní a měsíc se plní, když tmou se rozlije kulatá zář, když šelmy vrní a rozkvete trní, potřeba potřetí potřít ji tvář. Mocný druide, nešlo by to jinak. To bude ale drahý. Hlavně žádnej melí. Do ucha hučí čas plnými doušky, s jednou jen jedinou v stínu se skrý. Pro toho, kdo věří, netřeba zkoušky. Uvěř a vytrvej, uvěř a pij. Druidové si na nedostatek zákazníků nemohli stěžovat. To ale všemožní kouzelníci dodnes. Koncem prvního století před Kristem Keltové odešli. Neznámo proč. Na jejich místo přišli Germáni. Těšte se příště.